Historické podzemí. Od nejstarších dob jim kráčily dějiny, odsud se těžilo bohatství, zde se skrývala tajemství i umírali lidé. Temné chodby uchovaly stopy historie a my po nich dnes můžeme jít. Mějme však na paměti, že příběhy, které se tu odehrály, jsou tak dávné či tajné, že pravda o nich je už možná navždy zasuta, kde si v hlubinách země a času. CMA, Společnost pro výzkum historického podzemí, uvádí. V jihovýchodním třípu Slovenska, na břehu Dunaje, naproti maďarskému Vyšegrádu, leží liduprázdné sopečné pohoří Burda. Od světa ho oddělují řeky Dunaj, Hron a Ipel. Zdejší hluboké listnaté lesy ukrývají málo známý a skoro zapomenutý systém podzemních chodeb. Účel těchto chodeb je nejasný. Místní lidé si vyprávějí, že zde za války měla být podzemní továrna nebo muniční sklady. Když se před lety na internetu objevily první fotografie těchto chodeb, místní mládež je pojmenovala katakomby Štúrovo. Byla vyslovena domněnka, že jde o ukrytové chodby z dob tureckých válek, ale tvary většiny chodeb se podobaly spíše důlním štolám. Pohoří Burda je ovšem tvořeno třetihorními vyvřelinami, andezity, tufy a tufity. V minulosti zde žádné doly nebyly, jenom lomy, kde se těžil andezit jako stavební kámen. Naše první průzkumy před několika lety potvrdili existenci chodeb. Podle tvarů štol, jejich pravidelného půdorysu, větrasích šachet a dalších aspektů se jedná o podzemní systém určený k vojenským účelům. A je celkem jisté, že nemohlo jít o továrnu nebo muniční sklady. Ke vchodům totiž nevede žádná příjezdová komunikace. Vedla sem původně jen jedna jediná kolej u skoro shodné dráhy. V roce 2011 jsme sem vyrazili už na čtvrtou průzkumnou výpravu s cílem dokončit dokumentaci všech chodeb a najít důkazy pro naši teorii, že tento objekt mohl sloužit k výrobě nebo skladování pohonných hmot. Na úvod akce míříme po mostě Marie Valerie do maďarského Ostrihomu. Kousek za zdejší katedrálou odbočíme na nábřežní cestu vedoucí podél Dunaje k Vyšegradu. Několik kilometrů od Ostrihomu je místo, odkud můžeme pohoří Burda vidět celé. Jižní hranici pohoří tvoří Kováčovské kopce. Táhnou se od obce Kamenice nad Hronom až k osadě Kováčov, od které dostali své jméno. Vstupy do podzemí jsou skryty ve špatně přístupném údolí nad osadou Kováčov. Kováčov je dnes součástí obce Chlaba, která se původně jmenovala Helemba. Na začátku 20. století byl Kováčov nejoblíbenějším výletním a rekreačním místem ostřihomských a budapešských měšťanů. Byl zde hostinec s tanečním sálem i z otavovny, dějiště společenského života té doby. Vedli odtud turistické chodníky k vyhlídkovým místům na vrcholech skal. V roce 1918 se však oblast stala součástí Československa a zájem o turistiku začal opadat. Pak se přiblížila druhá světová válka. Hitlerovské Německo po obsazení Rakouska zabralo i Čechy a Moravu. Slovensko vyhlásilo samostatnost a z Rumunska a Maďarska se z různých důvodů stali spojenci Německa. Maďarsko díky tomu na základě tzv. Vídeňských arbitráží získalo značná území na úkor svých sousedů. Kováčov se tak ocitá na území Maďarského království. Zatímco Němci obsazují Polsko a postupují dále na východ, v Kováčově se během prvních válečných let nic zvláštního neděje, jen po místní železniční trati jezdí cisternové vlaky zásobující říši ropou z rumunských ropných polí u Ploješti. Důležitý most Helembašop přes řeku Ipel z roku 1859 zde stojí dodnes. Relativní klid
Zde trval až do roku 1944. V té době již Maďarsko nebylo loajálním spojencem Německa a bylo obsazeno německou armádou. 22. června 1944 zahájili ruské jednotky operaci Bagration proti skupině armád Střed v Bělorusku. Hned poté spustila Rudá armáda jasko-kišiněvskou operaci proti Rumunsku. Už 26. srpna 1944 uzavřeli Rumuni se Sověty příměří a vyhlásili válku Německu. Německo tak přišlo o svá nejvýznamnější ropná pole, což mohlo mít pro Wehrmacht katastrofální důsledky. Říši už zbyly jen rafinerie, vyrábějící syntetický benzín z uhlí. Nejvýznamnější byly v Pardubicích, Kolíně, Kralupech nad Vltavou a hlavně závody koncernu Hermann Göring Werke v Záluží u Mostu. Tyto rafinerie byly pod neustálými leteckými útoky spojenců, hlavně 8. americké letecké armády, operující z Velké Británie. To donutilo německé hospodářství decentralizovat výrobu syntetických pohonných hmot, přemysťovat ji do podzemí a dále na východ, mimo dolet bombardérů. Když spojenci dobili jižní Itálii, začaly nálety na říši i z jihu. Prostor Maďarska byl však dobře chráněn protivzdušnou ochranou. Zvláště takzvaná Luftflotte 4 byla proti spojeneckým bombardérům zpočátku dosti účinná. Pod její ochranou začali Němci v září 1944 nedaleko Kováčova razit systém Štol budoucího podzemního komplexu. Místo bylo vybráno v hlubokém údolí, bezpečném proti náletům, ale špatně přístupném. Přesto práce postupovaly celkem rychle. Za necelé 3 měsíce byly vyraženy stovky metrů chodeb v několika výškových úrovních. Hrubé práce vykonávali hlavně místní obyvatelé a lomaři ze zdejších kamenolomů. Dodnes je místo špatně přístupné. Autem se dá dojet jen k ruinám bývalých lomových domků a dál už žádná sjízdná cesta nevede. Všechnu potřebnou výstroj k průzkumu a dokumentaci objektu musíme na místo donést na zádech. Původní přístupová cesta již zanikla a na jejím místě oplocený soukromý pozemek, který musíme obejít. Teprve po delší cestě lesem, kolem zbytku jakési lanovky, přes hluboké rokle, přicházíme k místu, kudy vedla úzkoroschodná trať k objektu. Ta vznikala postupně, na haldách materiálu vytěženého z podzemí. Dnes už jsou haldy dost poškozené erozí. Do podzemí vstupujeme nejzachovalejším vchodem, který jsme si v minulých letech pracovně označili A1. Po několika metrech se prostor rozšiřuje a do stran odbočují chodby do kruhových sálů. Zdá se, že zde měly být nějaké nádrže. Kameny ležící všude na zemi nejsou způsobeny závalem, ale tím, že práce byly náhle přerušeny a odstřelený materiál již nebyl odvezen. Hlavní chodba pokračuje dál. Materiál je tu vysypaný i ze stropu. Jsou tu viditelné sýpy z horního patra, dnes zaplněné kamením a neprůlezné. Do horního patra budeme muset najít jinou cestu. Přicházíme do téměř dokončeného sálu. Mohla zde být nádrž vysoká 8 metrů o průměru 5 metrů. Vešlo by se do ní 150 000 litrů paliva. Nedaleko odtud je úzký průchod do chodeb, navazujících na dnes zavalený vchod A2. Vede tudy chodba souběžná s chodbou A1 a stejně tak dlouhá. Nacházíme tu část výdřevy, pocházející z nedaleké nedokončené šachty. Šachta byla ražena ze spodu a měla ústit do horního patra. Nahoře se dochovalo pracoviště s pozůstatky pracovní plošiny.
Je příliš vysoko, ale zkusíme do něj alespoň nahlédnout kamerou na výsuvné tyči. Podobných plošin bylo v objektu více, ale tato je jediná, která se dochovala. I tady byly práce náhle přerušeny. Chodba A2 pokračuje podél této šachty dál a končí dvěma nedokončenými komorami o průměru 6 metrů. Zatím se zdá, že i zde měly být umístěny nějaké nádrže. Dál vede jen jedna chodba uzavřená závalem. Táhne odtud ale slabý průvan. Průchod je tu zavalen materiálem, vysypaným z nějaké přírodní dutiny, a proto se nám ho daří celkem snadno prokopat. Tato chodba by měla vést do další části komplexu, kterou jsme prozkoumali při předchozích výpravách. Za závalem cesta skutečně pokračuje do vedlejšího systému chodeb, ale průles není bezpečný. Vrátíme se proto raději na povrch a do další části podzemí se dostaneme druhým známým vchodem komplexu A5. Vchody A2, A3 a A4, pokud byly vůbec vybudovány, jsou dnes zcela neznatelné. Celý svah se sesunul. I vstup A5 je dnes polozavalený. Za ním vede chodba, která byla vybudována záměrně nízká. Zjevně tudy mělo vést nějaké potrubí. To opět potvrzuje naši teorii o skladech paliva. Chodba se po pár metrech rozšiřuje a dělí se do několika směrů. Přicházíme do nedokončeného sálu, vylámaného v chodbě A6. I zde je na zemi množství neodklizeného materiálu. Je to poslední chodba na této výškové úrovni, ale ve směru od Dunaje je to vlastně první štola celého komplexu. Chodba A6 odtud pokračuje k východu, ale i zde je ústí štoly ven zcela zasypané. Vracíme se zpět. Na konci nedokončeného sálu je sypný komín, kudy se dá vystoupit do horního patra. Původně byl vysoký asi 6 metrů, ale jeho dno je dnes zvýšeno hromadou suti. Horní patro je tvořeno jedinou chodbou, která ústila na povrch dnes zavaleným vchodem B6. Po zprovoznění sypného komína byl tento vchod už nepotřebný a byl zarovnán kamením. V zavaleném ústí se tak dochovala i původní výdřeva. V opačném konci horního patra můžeme dodnes vidět způsob ražby štol. Na čelbě chodby zůstaly připravené vrty pro odstřel horniny. Vrtalo se tu ručně drženými vrtačkami. Do otvorů se vkládaly válečky nitroglycerinové trhaviny, obvykle to byl želatinový donarit, v tomto kraji známý pod názvem astralit. Po odstřelu se kámen sypal komínem dolů do bozíků a byl vyvážen do rokle na haldu. Tato chodba měla být rozšířena a propojena se sálem pod námi. Tím by vznikla největší prostora celého objektu o rozměrech 20x7 metrů s výškou kolem 10 metrů. Další cesta vede labyrintem úzkých chodbiček.
občas nacházíme fragmenty kolejového systému. Rozchod kolejí byl 600 mm. Dokončujeme zaměření chodeb, abychom si upřesnili plánek z minulého průzkumu. I stavitelé komplexu museli chodby přesně zaměřovat, v podlaze po nich zůstaly mapovací body. V další polozavalené chodbě je komín vysoký asi 8 metrů. Vede do horního patra, označeného jako B4. Nahoře je jen jedna delší chodba, jejíž východ ven je zavalen. V podzemí se stále dají najít zbytky nástrojů z doby výstavby. Poslední neprozkoumaná chodba v této oblasti je zasypána zhora. Opět odtud táhne průvan a opět se zdá, že zával půjde prokopat. Prostory nad závalem by možná mohly mít spojitost s jednou ze tří šachet, které jsme objevili na vrcholu kopce při minulých průzkumech. V prokopaném otvoru se objevuje staré konopné lano visící zhora. Po několika minutách už se daří zásypem proniknout a skutečně zde pokračuje svisle vzhůru zvětralá šachta. Nahoře je vidět chodba horního patra. Je asi 8 metrů nad námi, tedy mimo dosah žebříku, který máme k dispozici. Toto patro označené jako B3 nám zatím zůstává nedostupné, ale podle průvanu by tam mohly být nějaké větší prostory. Nastal čas na malou přestávku a vyhodnocení dosavadního průzkumu. Na plánku už celý objekt získává zajímavější podobu. Zatím je délka chodeb v tomto nejnižším patře asi 400 metrů. Musíme ještě prozkoumat tři šachty na vrcholu kopce a samozřejmě také zbývající chodby horního patra, pokud do nich existují nějaké vchody. Venku se zatím stmívá. Dunaj pomalu protéká takzvanou Vyšehradskou bránou. Slunce zapadá nad bazilikou v Ostřihomu a mostem Marie Valerie, zničeném ustupující německou armádou v roce 1944 a jako memento války obnoveném až v roce 2001. Vchody do horního patra budou ukryté někde v příkrém a dost neschůdném svahu nad námi. Měly by se nacházet vždy přesně nad osou štoly spodního patra a asi 8 výškových metrů nad ní. Podle jednoduchých výpočtů zaměřujeme paprsek laseru postupně na všechna vytipovaná místa. Hledání není jednoduché, na většině míst je svah sesutý. Ze 6 předpokládaných vchodů horního patra se dochovaly pouze 2. Jejich průzkum si necháme až na závěr dalšího dne. Ráno nás zastihuje u železniční zastávky Kamenice nad Hronom. To je ovšem zavádějící název. Původně se zastávka jmenovala Kováčov a řeka pod námi není Hron, ale Dunaj. Prudce stoupající pěšina od železniční trati nás zavede po trase dávné turistické značky až na vrchol kopce, kde máme v plánu průzkum jedné ze tří dosud objevených šachet. Pod skálou u cesty nacházíme zatím ústí krátké, několikrát zalomené chodby. Vede do většího prostoru, kde se skladovaly trhaviny pro odstřely v podzemí i pro práci v kamenolomu. Bohužel se nedá odhadnout stáří chodby. Sklad mohl být budován za války, ale mohl vzniknout už dříve pro potřeby lomařů. Stoupáme po staré cestě podél zbytků původních elektrických a telefonních sloupů. Jsme nyní 30 výškových metrů nad podzemním objektem. Zde se otvírá ústí šachty hluboké 22 metrů. Její dno je tedy na úrovni patra B. Krátký průzkum šachty jsme provedli už před rokem. Hlavní chodba dole však končí závalem, který se dnes pokusíme překonat. Balíme sebou potřebné vybavení a připravujeme se k sestupu.
Sestup nebude náročný, ale ústí šachty je zvětralé a hrozí tu nebezpečí pádu kamení. Některé uvolněné kameny bude nutno odstranit. Níže už jsou stěny šachty poměrně pevné, ale dole je napadeného kamení značné množství. Dá se o tu sejít jen jedním směrem. Opačná strana štoly je tímto zásypem uzavřena. Průzkum zde provedeme pouze ve dvou. Zbytek týmu zůstane z bezpečnostních důvodů na povrchu. Přístupná část štoly pokračuje dále do masivu a končí sypným komínem do spodního patra. Zbývá se stoupit 8 výškových metrů. Dole nacházíme dosud neznámou chodbu, která je od spodního patra oddělena závalem. Nejsou zde žádné stopy, že by tu byl někdo před námi. Štola je již dlouho nepřístupná. Jsou tu jen pozůstatky dřevěné výstuže a kolmé vrty ve stěně, připravené na rozšíření chodby. Naším cílem je však prokopání zásypu pod hlavní šachtou. Je tu vidět další pokračování chodby a je cítit znatelný průvan. Kopání je tady trochu obtížnější. Od stropu se odlupují křehké bloky kamene a napadaný materiál je dost slehlý. Ale i tudy se pomalu daří proniknout a ocitáme se v polozavalené chodbě, která se svažuje mírně dolů. Za dalším polozávalem chodba klesá ještě prudčeji. Zdá se, že tudy se sypal materiál do spodního patra. Podle konopného lana poznáváme, že jsme v chodbě B3, respektive nad šachtou, ke které jsme se včera prokopali ze spodu. Chodba za šachtou pokračuje směrem k východu, dnes zavalenému. Pomalu se vracíme zpátky na povrch. Zatím se nedá určit, k čemu měla tato část systému sloužit. Chodby pod šachtou nejsou dokončeny. I účel této šachty je sporný. Nabízí se možnost vytrání, ale na to má šachta nezvykle velký průřez. Po výstupu se ještě přesuneme asi o 55 metrů severním směrem po stejné vrstevnici. Zde jsou dvě další podobné šachty a ty určitě kvůli větrání nevznikly. Jsou totiž jen 6 metrů od sebe. Je tedy možné, že měly sloužit k umístění nějakých technologií. Obě šachty jsou však dole beznadějně zavalené a nelze zjistit, kam vedou. Jsme už mimo půdorys objektu a ani známé chodby spodního patra nezasahují až sem. Dnes ještě musíme prohlédnout dva vchody do patra B, které jsme zaměřili večer pomocí laseru. Jeden z nich je značně nestabilní a závalový, a tak se soustředujeme na ten zbývající. Nachází se přesně nad štolou A1 spodního patra, tedy nad štolou, ze které odbočují komory na nádrže. Chodba tohoto patra opět není dokončená, ale v místech nad nádržemi jsou tu patrné náznaky odboček. Další cesta vede přes improvizovaný most nad sypným komínem, který je asi o 4 metry níž zaplněný kamením. Tento komín jsme včera viděli ze spodní chodby. Za komínem chodba končí v sále plném neodklizeného materiálu. Nedokončený sál je umístěn přesně nad poslední nádrží v chodbě pod námi.
To byla poslední chodba objektu. Náš průzkum tady končí. Prošli jsme všechny dostupné chodby a můžeme dokončit plán celého podzemí a převést ho do prostorového zobrazení. Zatímco dělníci razili tyto chodby, venku šel chod dějin neúprosně kupředu. Září roku 1944 Rudá armáda zahájila karpatsko-dukelskou operaci na pomoc slovenskému národnímu povstání a zároveň zaútočila z jižního směru na Budapešť, kterou se jim povedlo v prosinci 1944 obklíčit. V rámci těchto bojů proběhla i tzv. Pohronsko-ipelská operace, při které osvobodila 6. gardová tanková armáda na Vánoce roku 1944 i oblast Kováčova. Podzemní komplex tak zůstal nedokončen. Dělníci odešli a vzali sebou nástroje, vozíky i koleje. V 50. letech zde krátce probíhal výzkum netopírů a pak se na opuštěné chodby pomalu zapomnělo. Některé vchody se zřítily, do šachet napadaly uschlé stromy a déšť sem splavil množství lesní půdy. Teprve nedávno se sem vrátili sčítači netopírů, pro které jsou kováčovské chodby jedním z nejvýznamnějších zimovišť na jihu Slovenska. Co zde vlastně chtěli Němci vybudovat, je nejasné. Možná šlo o syntetickou výrobu benzínu, možná o regeneraci použitých olejů. Projekt se mohl postupem času také měnit, jako i u jiných podzemních objektů. Na skladování pohonných hmot je tu zdá se málo místa. I kdyby byly chodby a sály dokončeny, dalo by se tu skladovat asi jen 750 tisíc litrů paliva. To je zhruba 50 vlakových cisteren. V archivech se zatím o tomto podzemí nenalezly žádné záznamy. Pamětníci událostí zemřeli a zanikající chodby už asi žádná další svědectví nevydají. Obraz minulosti tak zůstane domalován jen naší představivostí. A skály nad Kováčovem budou dál střežit poslední stopy války v pohoří Burda.